Takže čaute, v tomhle videu si otevřeme 7 megaboxů, ok? V shopu máme 7 free megaboxů. A jako bonus ještě tady máme nějaký star dropy. Takže si to na tomhle videu všechno otevřeme. 7 free megaboxů a 42 star dropů. Začal bych asi star dropama, tak pojďme rovnou na to, borci. A snad mi něco padne dobrýho, ty. 42 star dropů. Tak to je něco. První star drop, jdem na to. OK, rare. Epic. To je dobrý, na první je to dobrý. Takhle proklikám. Druhý rare. Zase je to dobrý. Mythic. Nice, to potřebujeme, tyto kredity. Snad padne nějaký skin. Bylo by to nějaký skin, anebo brawlera nějakýho, nevím. Tam něco padne, borci. Nějaký mythic nebo učení. Tak. Tím samý rare, jo, a super. Tak pojďte, teď už a jedem. A zatím nic nepadá. To je epic, no. Super rare. Mythic, borci, tak teď pojďme legendary. Pojďme. No, jsem říkal. Easy, pokud dáte odběr, budete mít taky legendary star, to je jasný. Tak teď pojď skin. A nebo nějakýho novýho panáčka. Tak pojďme. 3, 2, 1, teď. Ty vole, to je novej. Ne, to je skin. OK, mám skin na sama. Tyjo, hezky. Můžete mi napsat do komentáře, kolik stojí gemu tady tenhle skin. A ještě tady máme pin. Tak, jako další. Ještě něco by nám mohlo zapadnout, že jo, tady Epic, ok. Něco dobrýho. Podle mě už za chvíli bude konec. Ještě tak poslední třeba 10 si myslím. Epic. A zase Epic. Ty Epic máme často. A pojď legendary, pojď. Teď prosím dej mi legendary. A vadí Mythic taky dobrý. Tak pojď, něco dobrý. A gadget na Ems, ok. Tak jdem dál. Kámo, borci, další Mythic. Tak pojď něco, dej mi něco dobrýho. Tak pojď. Další gadget na Sprouta. Lepší by byl asi skin, anebo panáček, ale nevadí. Hlavní, že něco padá. Teď ještě Mythic. Ještě jeden Mythic. Nebo legendary. Pojď. Pojď, ještě máme. Ukáže, že to tady někdy legendary. Borci další, druhá legendary. Tak pojďme. 3, 2, 1, teď. A co to je? Skiny na baze. Můžete mi napsat taky, kolik stojí, protože já vůbec nevím, kolik stojí ty skiny. Takže mi můžete napsat, kolik stojí gemu. Nice. Tak jdem dál. Ale na start doplně to asi stačí. Pak uvidíme, co to je za box. A vypadá, že konec. Já, sorry. Tak a teď tady máme ještě 7 megaboxů.
Tak jdem na to. Jdem na to, klikám na to a pojďme. Něco by nám to ještě mohlo dát. Klasický shop je zasekaný, omlouvám se. Tak pojď. 4 itemy. Teď vidíme 2 geny. 27 coinů. A XPčka. Blingy. Ok, první nic, nevadí. 3 itemy, jaj. A pojď 10 itemů. Kámo, to by bylo hodně opět. 5, ok. Borci, máme to. Na broka. Ale ten moc nestojí, ne? Můžete mi napsat, kolik stojí. Tady mám 2 ikony. Už jsou ikony. Tak, ještě něco by to mohlo být. Pojďme 6 itemů, pojďme. No. Teď něco padne. Teď něco musí padnout. Tak a už nám to tam bliká, borci. A to je na Rika skin. Je to takový, ten stojí kolik, borci. Můžete mi taky napsat. Všechno mi to tam můžete napsat. Protože já se v tom nevyznám, kolik stojí. Ale ten je hezký. Tak, ještě něco. Nevím, kolik ještě mám, myslím ještě 2 nebo 3. Tak co? Tohle je už jeden z těch 2 itemů, co to je. Tak teď je myslím poslední. Teď jsme měli 4 itemy a zase nám tam něco bliká. Tak pojď. A to je skin na... Calm down, everyone. Novej. Sandy. Jsi nevěděl, že jsem ji neměl. Nice, tak novej trailer. Tak to je docela dobrý. Za mě teda myslím, že je docela hodně dobrý opening. A to by byl konec videa, budu se na vás těšit do dalšího videa a mějte se hezky. Čau.